Narodil se v roce 1938 v Praze jako syn spisovatele a scénáristy Josefa Menzla. V roce 1962 ukončil studium režie u Otakara Vávry na FAMU v Praze. V 60. letech 20. století byl spoluzakladatelem filmové České nové vlny. Jeho první celovečerní film Ostře sledované vlaky podle literární předlohy jeho oblíbeného autora Bohumila Hrabala z roku 1966 získal Oscara za nejlepší zahraniční film. Další z jeho filmů Vesničko má středisková byl na Oscara nominován v roce 1985. Trezorový film Skřivánci na niti obdržel v roce 1990 cenu Zlatý medvěd na Mezinárodním filmovém festivalu v Berlíně. On sám pak roku 1996 získal Českého lva za dlouholetý umělecký přínos českému filmu. Od 70. let se věnuje i divadelní režii. Sám o sobě prohlašuje, že je hlavním povoláním divadelní režisér, který se jen pouhou náhodou dostal k filmování. Jakožto divadelní režisér působil také v zahraničí. Známé je jeho působení v bulharské Sofii i v bývalé Jugoslávii. Spolupracuje zejména s pražskými divadly, Činoherní klub, Vinohradské divadlo, byl také učitelem na pražské FAMU. Dále je též zahraničním členem americké filmové akademie. Je nositelem vysokého francouzského uměleckého titulu Chevalier des Arts et Lettres. Stal se zakladatelem kabelové televize CS Film. Je autorem knih fejetonů Tak nevím, 1996, a Tak nevím podruhé, 1998. Koncem října 2004 se ve svých 66 letech oženil. Během cesty po Ázii si v Thajsku po 5leté známosti vzal o 40 let mladší Olgu Kelimanovou, hvězdička 25, ledna 1978. 11. prosince 2008 se jeho manželce narodila dcera Anna Karolína. Bulvární média přitom spekulovala, že jejím otcem není Menzl, nýbrž režisér Jaroslav Brabec.